Dobrý večer. Začínají VIP zprávy a já to teď budu trošičku natahovat, abyste si mohli v klidu prohlídnout, co mám na sobě, jak mám udělané vlasy a podobně, abyste se nadále mohli věnovat pouze tomu, co budu říkat. Dobrý? Tak jdem na to. Léto patří kapelám a to nejen proto, že objíždějí festivaly, ale i proto, že se už sedmým rokem konal velký nohejbalový mezikapelový turnaj. Kdo vyhrál a kdo se usítě sítě motal jako nudle v bandě, na to se můžete podělat právě teď. Silkway Rally je druhá nejnáročnější rally hned po Dakaru. V letošním ročníku zabodoval Aleš Price, který vyhrál v kategorii kamionů. Co s ním má ale společného vlasta to se dozvíte právě teď. Herečka Jitka Šnajdrová si odložila všechny pracovní aktivity až po prázdninách, ale udělala pár výjimek. Jednak představení vše o ženách, na které se teď podíváme, a také charitu, která většinou nesnese odkladu. Findl X a Richard Krajčo mají nový videoklip. A my vám teď pustíme, co od toho zhruba můžete čekat. Takže herní konzole do rukou a play. A to proto, že zpěvačka Lucie Bílá natočila pro televizi Prima nový podzimní spot. Objeví se totiž ve druhé řadě soutěže Československo má talent, která začne už na podzim. A my jsme u toho byli. Mimochodem musím Lucce složit velkou poklonu. Slušilo jí to a musím říct, že je to pořád kus.